Tak zdravím vás, tady Mafoš.cz a dneska bych vás chtěl přivítat o svého prvního dílu Minecraft Let's Play, ve kterém se budeme zabývat o různých Minecraft serverech, jako například Herní brána, kde jsme dneska, a o různých singleplayerových tutoriálech a prostě budu hrát normálně Minecraft, tak jak blíží a blíží. Dneska jsem tady s mým kamarádem, který se mnou hraje na Herní bráně, extremista. Čau, čau. A je tady Winters, který s náma bohužel není na Skypeu, takže dneska s náma mluvit nebude, ale bude tady s náma. Tak, extremisto, ty si dneska založil nový projekt CZCraft, tak mohl bys nám o tom něco povědět? Jo, akorát taká maličkost, nezaložil jsem to dnes, založil jsem to asi nějak před půl měsícem, ale dnes mě napadla taká věc, že bych mohl točit pro Herní bránu, takže ode dneška tak napůl oficiálně točím pro Herní bránu, ještě potřeba to mít schválený od majitelů, ale tak nějak zhruba by to vyjít mohlo. Samozřejmě časem se s Mafošem spojíme, nebudou to dva rozdílné účty, ale budeme točit vlastně za jeden, jak točit třeba Minecraft Box, anebo jak točit například Mentos a tak. No, tak to byl vlastně extremista, no a ještě abych řekl něco k sobě, tak já jsem nějaký Jakub, kontakt budou u podpisu videa, nebo mě tež můžete najít na Herní bráně. Určitě se připojte, všechno najdete na www.hernibrána.cz. No a my se dneska podíváme vlastně po okolí serveru a ukážeme vám pár měst, které se vlastně vytvořily za nějakých 6 dní, kde je otevřeno pro normálně publik, pro lidi, Pro veřejnost. A dík. Na serveru se stále prostě pracuje, server bude oficiálně spuštěn někdy koncem měsíce, no uvidíme. Tak, teď jsme vlastně na spawnu, tady se tvořil nejdřív. Asi se půjdeme kouknout prvně. Tady máme třeba hřbitov, tak půjdeme na hřbitov. Trošku vám to ukážu, no, a pak se budeme podívat někam jinam. No, tady vlastně jsou třeba vykopaný rytmus, že... No, teď se asi budeme podívat na vrchní město, extremisto, tak kde se budeme podívat. Můžem zajít do Everlandu, ale tohle město není zas tak nejkrásnější, já jsem ještě neměl tu možnost projít všechny města, protože jsem přišel nedávno. A jak si jsem zapomněl, že už nejsou helper z minulého serveru, takže jsem se strašně zapojoval do pomoci hráčům, takže jsem vůbec neměl možnost to projít, ale náhodně vyberu číslo 3 od této strany, takže jdem do Event City. Dobře, dobrá volba, ale to město, tam nežijou lidi, tohle město, tam jsou eventy, ve kterých se vyhrávají peníze a vedou Rastaxin. Tak jsme Event City, kde můžete vidět různé atrakce nebo vlastně soutěže, kde můžete všechno vidět. Tohle by měl být event kopání pokladu, takže asi podkopávaná. A je tady jsou různé, kde si můžete zahrát i sami nebo s pomocí Rastaxina jenom. Třeba vám ukážu... Horolezecká stěna například. Tam horolezecká stěna vzadu, na kterou můžete jenom s Rastaxinem vyhrát 150 $, kdo vyleze první nahoru. Tak jdeme si podívat asi někam jinam. Omlouváme se za střih, ale bohužel Minecraft spadnul, přestal pracovat, tak se do toho pustíme. Extremista ten něco říkal o té růžové krabičce, či co? Jo, říkal jsem, že mě zaujala tady tahle růžovo-břízová krabice, co tady stojí tak na pokraji města. Ale mě nezaujala ta krabice, ale nápad toho eventu. Ty jsi to vyřešil tak, že jsi to rozbil, ale on tam nemá co dělat. Ale vlastně byl tady, nebo já to nechápu, co to je. Vůbec nevím, to jsou asi nějaké porty, to vás pořád portuje sem, tam. A kdo se vlastně... Počkat, podíváme se, co je tam vzadu, pokud nám uteče. To je vůl.
Už mi to zakázal. Jo, tak vidíte tamhle vzadu. Vzadu je No. bedna, ale tady právě, nevím, on to vymyslel asi tím nějakým bugem, ale tam se prostě dostat nedá, nevím, nepřišel jsem na to. No, tak se přemístíme do jiného města. Můžem. Tak. Aha. Tak třeba... můžeme se třeba podívat do Mob Areny třeba. Jo, tak já se připojím za tebou. No, jo. Jo, takže vítáme vás. No, vlastně mluv ty, tohle je tvoje video. Tohle je vlastně Mob Arena, která je vytvořena pro server, kde můžete zabíjet různé moby. A jsou tu i pár PvP aren, kde můžete bojovat proti sobě prostě normálně. PvP. My se do toho asi s extremistou pustíme. To nebude na dlouho. Ne. Snad. Jestli ještě něco můžu k projektu CZ Craft, tak účinkuji já, extremisté. Zkusím vám ukázat skin, který mě neukáží. Ukážu vám ho potom, mám brnění. Ano, vlastně vy ho uvidíte ve videu. Myslím, že už ho tam bylo dost toho skinu. Jo. Takže účinkuji já, extremisté, potom já jsem tak všeobecný, potom účinkuje Dipo 64 se mi zdá, že se tak jmenuje. Ten mi dělá redstone tutoriály, redstone návody, prostě všechno okolo drátku a elektřiny. V čem se já nevyznám, to nám dělá Gipo. Ano, Gipo, děkuji. Gipo 69, je. Teda 69, já nevím, já se v tom opravdu motám. A já budu dělat tak let's play a pak tady máme ještě hráče Rock Boys 1-1-1, 3 jedničky tam má, se mě zdá. Ten s námi, nebo se mnou točí parkour mapy a spol, možná i adventure mapy. A nakonec je tady Mafoš a pokud se spojíme, tak on bude taky asi tak všechno všeobecně No, točit. já budu asi dělat ty let's play a různé tutoriály, no. Prostě budu asi tak jak tady extremista. Pes! Který prostě tě snaží zabít, no, jak vidím. A, Nedívte se, že tenhle ten první díl bude asi hodně nudný, ale budete to muset asi překousnout, protože je toho taková přestavovačka a myslím, že tohle kolo dokončíme a půjdeme z této areny. Fakt není nic na tohle. tak můžete se podívat na přírodu. Ty ještě v té aréně a já už tady venku. Čau. Můžete se podívat na extremistu uvězněného v aréně, jak to za chvilku pro moby. Jo. Extremista si to dává, ale už je po něm za chvilku. Tady rychle skončím. Creeper, Avouk, zombík a je to. Se na ním podívám nahoru. Ano, já žiju. Nejsou god modě. Extremista žije a teď bys to mohl opustit. Až jsme se konečně dostat někam jinam. Jak se opouští? Malív. Jo, Maliv, aha, prase, teda pes. You can't use that command in the arena. Jaj, já chci pryč. Takhle. Jo. No, dobrý. A teď asi ukážeme to poslední, asi ukážeme možná rozestavenou vesnici před spawnem, kterou stavím já s Rastaxinem a pomáhal nám i trošku, no toho nebudu zmiňovat, toho člověka, kdo nám pomáhal. To zjistíte, jak se připojíte na server. A extremistovi to právě teďka spadlo. Jo, ale jsem tu dobrý. Tak nevím, vám ukážem z Extrem Autoshopy a on vám ještě asi něco poví. Nevím, jestli můžem, ale mohli bychom zmínit majitele serveru. Jo, majitelem serveru je AR a Vašo. Takže... No. Takže se máte na AR a Vašo, no. AR a Vašo. To je vlastně majitel, to jsou majitele serveru. Pokud nevíte, to jsou majitele, tak jste na tom hodně špatně.
A pokud neumíte česky, tak jsou to ještě jinak owneři. Takže pro ty, co komu to nestačí česky, tak je to myslím aj anglicky. Owner. No, tak teď vám asi vysvětlím, jak se kupuje v těch autoshopech. Levým myšítkem prodáte věci, takže jestli si chcete koupit slimeball, tak kliknete pravým tlačítkem, koupíte si slimeball. Jestli chcete prodat, tak kliknete levým a item se prodá a dostanete za to konkrétní částku, která je na tom napsaná. Takže když chcete koupit ten slimeball, tak za něho zaplatíte 50 a když ho chcete prodat, tak dostanete 18 dolarů. A jak zjistíme hranici dolarů, tak si napíšeme jednoduše C, píšeme a vidíme našich, vidíme konkrétně, kolik máme peněz. No, tak teď ještě, no, tam je vlastně Fire of Doom, tam se asi nedostanu dneska. Tak máš God mod, ne? Zkus to. Jo, ale tam není vchod. Aha. No, oni tomu říkají slunko a já tomu neříkám nějak, já tomu říkám lavová koule. No a to je vlastně extremistův skin, který vám chtěl ukázat. Má hezky modrý oči, no. To je asi Teď taky, se koupe ve vodě. to je asi tak jediný, jestli nemůžete prolídnout. Jo, přesně mají tak. A skákat. tohle je můj skin, který neuvidíte ze předu, což je smůla. Jo, vlastně uvidíte. Koukejte. No, tak. My se s vámi asi pro dnešek loučíme. A u dalšího Minecraft Let's Playe nazdar.